Novostavba rodinného domu se zahradou v elegantní pražské čtvrti, krásné okolí, dobrá dopravní dostupnost do centra Prahy. Zaujala vás tato slova? Možná je tato nabídka určena právě pro vás. Nabízím vám krásný rodinný dům k prodeji v Praze Štěrboholech. Dům je koncipován jako úsporný, o čem svědčí nízké provozní náklady i energetický štítek kategorie B. Byl kolaudován v roce 2018. Celková podlahová plocha domu je 148 metrů čtverečních. Ze zádveří lze vstoupit do garáže, koupelny se sprchovým koutem, hlavního prostoru, obývacího pokoje propojeného s kuchyní a jídelnou. Z obýváku se vchází na slunou terasu a upravenou zahrádku. V druhém patře se nachází ložnice s přímým vstupem do pracovny, pokoj pro hosty, dětský pokoj, koupelna s vanou a technická místnost. Vytápění zajišťuje elektrokotel, který vhodně doplňují krbová kamna v obýváku. Celý dům má podlahové vytápění. Projekt Malý háj vás zaujme v každém ohledu. Jedná se o pohodové, elegantní bydlení v krásném prostředí s vynikající dostupností do centra Prahy. V dochozí vzdálenosti jsou supermarkety, kavárny i restaurace. Metro je vzdálené pouze pár minut cesty autobusem. Věřím, že vás tato nabídka zaujala. Přijďte si prohlédnout svůj budoucí domov anebo výhodnou investici. Těším se na vás. Jana Kemrová, Remax Atrium.